Dobrý den. Častou chybou XML feedu je duplicitní URL adresa produktu. To se stává nejčastěji u zboží s variantami, které některé e-shopové platformy mohou vyexportovat s jednou URL adresou pro všechny. Pro zbožové srovnávače je však vhodné mít ve feedu pro každý produkt samostatnou URL adresu. V Mergádu můžeme takovou chybu snadno napravit přidáním unikátního identifikátoru. Na kartě pravidla vytvoříme pravidlo typu Přepsat, a k elementu URL přidáme pomocí proměnných URL a Mergado ID unikátní značku. Uložením a aplikováním pravidla dojde k přepsání původní adresy na výstupu na nový tvar, složení z kombinace původní URL, znak křížku a identifikátor generovaný Mergádem. Po aplikování tohoto pravidla doporučujeme zkontrolovat spárovanost produktů. Občas totiž dochází ke krátkodobému odpárování.